Zdravíčko, dámy a pánové, s Martym jsme se sešli u otevřený bety Overwatche, což je videohra, na kterou už docela netrpělivě oba čekáme dlouhou dobu. Já už mám předobjednáno, Martoš bude předobjednávat v průběhu měsíce a povedlo se mě natočit pár docela dobrých, zajímavých, zábavných zápasů. V tomhle kole hraju za Tracer, takže mým úkolem je vlastně být taková mrňavá úskočná bestie, co se může teleportovat. Je to vlastně taková nejmrštnější třída, ale má zase nejmín zdraví, něco jako scout v té F2. No a pokud nevíte, co se absolutně v téhle hře děje, tak se nebojte, jsme na tom oba stejně. Taky se teprve ještě učím. Hele, přeju příjemnou zábavu. Supporta máme, takže. Tak já půjdu tanka. OK. Může říct cokoliv. Jenom asi nemáme přímo healera, ne? Support je healer. Jo, vždycky, jo, jako. Jo, to je tady, to je s těma bruslama, se u dveří. Koukej na ten automat zasranej. Kde jsi? Někdo už zničil, já ti nevím, člověče. Někde venku a tady nějaký Hello Kitty automat. Jo, to jsem viděl včera. Je hezky, jak do toho můžeš mlátit a jak z toho ty lehoubky vypadávaj. Poslechni si tady toho borca, co je tady, mu hraje hudba z té zbraně. Jo, to jsem viděl, no, ten má ten dubstep. On tím reprákem healuje. Healuje hudbou, jo? Ty dredy. No nevím, jestli bych chtěl být teda léčenej dubstepem, to zní jako nějaká ta homeopatie, jako ta alternativní medicína. Ale víš, jak se říká alternativní medicíně, co funguje? Medicína. Zatím nás nikdo nekempí, čověče. Jo, jak... Oh! Kurva, skurvena, normálně pas na medvědy! Tohle vypadá hodně jako jedna mapa z TFka. Ty se zaštítem. O bože, je tam zase diva. Od těch nikdy nebudeme mít pokoj zevně. Chci zouhnout. Vlastně Tracer není až tolik o killech, co? Hlavně aby udělala bordel a odlákala je. Jo, tak ne, no. Ale nějaký ten kill by neuškodil. Co tam děláš, ty vole? Já? My tady půjdem. Člověče, já jsem tady zabil úplně sám lučišníka. Já musím být v těch nepřátelských liních. Já jsem tady proti třem. To já tak trošku za Tracer jedám na vlastní pěst, víš? Už jsem v té zóně. Tak víš co, tak chvilku buď Tracer ty odlákej a já to tady mezi tím zajmu. Já jsem tady úplně sám, do prdele. Já jsem dal charge, to znamená, že se proti někomu rozběhneš a někoho sebereš po cestě, víš? Když se srazí auto, já jsem sebral hráč a skočil jsem s ním mimo mapu. Hezký. A oba dva jsme zemřeli, ale započítal jsem mě kill. Když máš sípnout, tak ho aspoň vezmeš sebou. Nice, máme první. Jdeme Marty, jdeme. Asi to chce taky krást ty lékárničky, aby nemohli mít voni. O bože! To se strašně povali. Wow, mě někdo přitáhl nějakým řetězem a dal mě instakill. Jo, to je ten, no. To je sviňárna. Ale vypadalo to rozhodně zajímavě. Yeah. Ta Tracer má nejlepší dubbing, ale. Viděl jsi tu kontroverzi s tou její pózou? Ne. Jak ona tam měla nějakou tu pózu, že jo? O, zabil mě Kever. Jak vlastně byla jenom otočená zády, že jo? A lidem se to nelíbilo. Že to je vlastně jakoby to, že jo? Že to nejde gameu charakteru, že vlastně jenom ukazuje zadek. A vlastně Blizzard to potom updatenul. Jenže ta póza je vlastně ještě teďka taková jako sugestivnější. Asi, jenom to udělali takový, jako jak jsou takový ty kalendáře, víš co? Takový ty pin-up. Mm. Tak to udělali podle toho, no. Takový docela vtipný, jo. Že vlastně sice vyřešili ten problém, ale ta poza je vlastně ještě víc sexy teďka. O bože! Na pointu jich asi pět! Já a do mě dozač, mejdi. O ježiši! Tam jsem to sám nedal, no. Ty ale docela dobře můžeš využít ten rewind za ní, to přetočení času, aby ses dostal za ně. Že necháš, aby tě pronásledovali a potom jakoby se vrátíš tou stejnou cestou zpátky.
Teď jsem to právě využila docela jako šílený. Jo, jich tam ale fakt jako nasráno, čověče. Můžu zkusit nějak odlákat, no ale jako nevím, čověče, nevím. Kdybych měl ultimátku, tak to je něco jiného. Ježiši, tak to je něco jiného. Taková kamikaze. Já tady válčím sám s posranou dívou. Jo, ale hele, docela jí dávám, čověče. Nice! Sundal jsem jí, já sundal jsem jí toho jejího meka. Díky ultimátce. Ale furt jich teda dole jako nasráno, čověče. Mají tam medika, to je ten problém, mají tam Mercy. Mercy je dole! Jsem koukal, že v menu je v nastavení normálně lock na 30 fps a jsem si jako říkal, tyjo, to musí být taky docela zážitek hrát takovouhle rychlou hru na 30 fps. Jo no. To máš normálně fakt jako slideshow potom. A kurva, Mercy je zpátky. Mercy je down, ale provedla revive. Jo, ten sráč s tím řetězem má 600 healthů. Kolik máš ty? 500 rovný. To má ještě víc než ty? Ale má silnější spily, ale. Jasně. Tracer je down. Nice. Oh, nesundal jsem nikou ultimátkou. Já nevím, jak se postarat do toho s tím řetězem, jako Tracer. Run Tracer, run Tracer. Jednou ranou. Tak ona má jenom 100 no. Ona je hlavně na tu pohyblivost. Víš co, tam je to, že když se vrátíš v tom čase, tak dostaneš ty healthy zpátky. Co jsi měl v tom momentě, než jsi začal to? Máme? Victory? Jo, nice. Jsem to ani nesledoval, jsem se jenom snažil dostat do boje. Pěkná sestava. Ty dvě stejný, jak tam jsou. Docela to jde, no. To ani nevím, co má za skill. Jo, raketomet, jo. Ten vypadá jako z nějakého Quakea, čověče. Ano, vypadá tak Quick 3, no. A jako kdyby střílel broky, koukám. Nice, jsem tam. Jsem tam, opa, zase jsem tam. Jsme dobří. A nikdo mě nedá bot. Co jsou ty šipečky, co tam skáčou dole? Dal si ho sám, to máš hodnocení. Tak v CSku. Aha. Friendly a tak, víš, takové jo, toto. Jasně. Akorát tady dáváš za to, jak hrál prostě, no. No, jeden bronz, to není úplně ideální, no, ale dvě zlatíčka tam jsou. Víš co, jenže teďka to je lehký, protože teďka to nikdo neumí hrát, ale až to bude tak půl roku po vydání, tak myslím, že to bude mnohem těžší hra. Proto musíme hrát furt. nesmíme si dát pauzu. To samé, že? No, jasně. Na druhou polovinu podle mě to samý. No, tank hero. Já počkám, až si dají všichni a pak musím. Nemáme ale země dostatek hráčů. Někdo od nich kvitnul. Support. A někdo od nás kvitnul. To nevadí. V momentě se připojí další hráči. Už máme dalšího hráče. Yep. Ale... tak víš co, je to beta, všichni chtějí zkoušet. Jo, ale jako ty emotikony a tak to mají úžasný. To je prostě ta Blizzardí magie, no. Jo, ty jdeš teďka Mercy, jo? Nemáme buildera, máme málo obraných hrdinů a nemáme žádný tanky. Počkej. Widowmaker není ta, není defenzivní. Aha. Víš, že jich máme a že to píše, že jich máme málo. Ale nemáme supporta. Já tak uvidíme, co dá ten poslední. Jo, máme supporta, kdy ty jsi support. No ty jo, ale kdybych si dal tanka, tak není support. Jo, tak záleží na tom posledním, no. Ten je takový nerozhodnej. Ten dostala hodně teďka, no. Takže ne, furt to dalo tanka. Že má, jo, má divu. To je, to si myslím, že je dobrý.
Protože tanka jsme neměli, že jo, takže... Jo, máme teda 40 vteřin na přípravu, jo? To je asi hlavně pro ty stavitele, ne? Ani ne, spíš máš dojít na to určité místo. Do té doby, víš? Jo. A vzít pozici nebo takhle co. Tak já půjdu na předsunutou, ať se jim dostanu dozad. Jenom nevím teda, jak se dostat tady nahoru na ty můstky. Jo, tady. Ale vypadá to, že ty mapy nejsou zas tak komplikovaný teda. Že jako se člověk naučí docela rychle, mně přijde. To jo no. Což je hodně dobře. Já ani nevím, kolik jich tady popravdě je. Ale tak pokud budou předávat další povídání, že jo, tak to bude super. O bože, mají posraný mercy, jasně že jo. Mercy je moje, děkuji. Mají lučišníka. Ten je hodně silný. Má to draka pojebaná. A mají posranou tracer. Vypadá to, že mají možná dvě tracer. Nejsem si ale jistý. Mají řetěz záře, jak to tak vypadá. Bože, kdybych se dokázal zbavit tý mercy. Jo no, jako je zdržuju, tak aspoň jste nějak využil, protože tři jsem tam odlákal. Dostal jsem, momentě. Nice. Od lučišníka. Jo, tebe zabil, jo? Já, že ty jsi ho dostal. Aha. Tak to už není tak nice. O bože! No, nikoho jsem ani nedostal ultimátkou. Děkuju za heal, ale to mě asi nezachrání, Marty! Rád jsem tě poznal! Je tam ten posranej tank, nebo co to je? Funguje to, hraje se tady na headshoty, že jo? Jo, jo. Jo, dobrý. Tak jenom abych se o ně právě snažil. Bum, no tak! Tyjo, mě občas přijde, že ta moje ultimátka ani nevybouchne, čověče. Určitě jo. No asi jo, asi se mě to jenom zdá, no, ale nemám z toho radost. Uí. Zabíraj. Se mi nelíbí. Ježi, no jo, jenže co já mám dělat s tímhle přerostným sráčem? To je něco, co jak si nepopírám. Co bylo v blízku. Taky no, mě tam sundalo ani nevím co. Jo, ta raketometčínce. No, rocket balášinka. Tak jo, no, ale teda jak ubráníme tohle, to absolutně netuším. Už jdou Marty. O bože. No tak ultimátku, prosím! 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 Aha, dobře no. Tak jsem tě neudržel trošku. Vypadá to, že jsem ale aspoň jednou sundal ultimátku, tam jich bylo hodně no. Já tam musím vždycky naběhnout, udělat nějakou damáž a potom utíct. Já se snažím být strašně moc agresivní, mně přijde. Ono můžeš být agresivní za tracer, ale jenom fakt, když jako překvapíš. Ne, když učiním, jdeš přímo, no. Pak ta agresivita moc dobře nedopadá teda. Bože, ten Hanzo je takovej sráč! Mám ho! Hanzo down, Marty. OK. Druhá tracer down! Hanzo je zpátky, bacha, bude nahoře. Ne, to je mercy! Má mercy! Marty, vypadá to dobře, člověče. Jdeš tam nahoru. Jo, svině je neskákací. O, kurva. Mají tam Hanza nahoře a mají tam raketometníka.
hnedka naproti, jakoby. V té plošině nahoře, na tom balkonku. Já už to tam tu. Buď to mají dva ty Hanzi, nebo se respawnují kurevsky rychle. Jedno z toho. Volá ti T-Mobile, Marty. Jo, nemám čas. Hraješ videohry, jo? Samozřejmě. Tada. Je tady Tracer, bacha. Tracer! Běž, uteč, já tě pokryju. Ta by tě rozpárala úplně, kdybys tam byl sám. Nice, Tracer down, jdeme zpátky. Jestli mě vůbec stíháš, když se ti teleportuju. Jo, stíhám. Dobrý. Čeká se teleportuje na tebe. Jo, ty máš křídla. Máš ten Red Bull. Martošu, Red Bull by nás mohl sponzorovat. To jo. To moc nepiju, ale dal by se to prodat za dobrý peníz. Vrací se Hanzo, bacha. A Tracer je zpátky. To mě moc netěší teda. Tady je pro toho healera docela dobrý spot, jako tady kde jsi. Ani nevím, kde seš, čověče. O bože. Někde na mostě. Někde na mostě. Někde tam u té zóny. Aha. Jo, už tě vidím. Ani nevím, jak se... Ty se tam musel vyto, ne? Vykřídlovat. Jo, tam doletěl nějaký tento, oni. Já jsem na něho vyletěl. Tam to ani nevypadá, že by byly nějaký schody, no. To je zajímavý. Hele, je tam řetězák. A má mercy. Řetězák je dole! Mercy ale žije. Mercy je problém. Mercy je dole, Marty! Sundal jsem je oba! Drž se. Pokusím se, ale nic neslibuju, čověče. Nice! Raketometník down. Jsem nahoru, nejsou schody, no, to nejde. Tak počkej, tam musíš jenom tou týmovou kooperací takhle. Jo. Můžu za tebou, počkej. Jsi možná mohl držet tu pozici, čověče, jo. Čeká se za ní kopu zpátky, já jsem těžel akorát doléčit. Jenom aby ti mezi tím nechcípnul. No je furt tu, stojí tady kempy tu. To je dobře. Ty oni jako si dávají voraz, podle mě čeká, že se sejdou všichni. A udělají nějaký kombo na nás. Bože ne! Na mě se teďka vykašli, já jsem na špatným spotu akorát chcípe. No, já jsem dostal ultimátku teďka. S ním měl nechat bejt. Ty vole, ta byla nechutná, ale no. Widowmaker down! Ale mají ve sklepení Tracer. Mají dvě Tracer, což je docela nepříjemný teda. Mají Widowmaker. Mají Mercy, mají tu s raketometem. Jsou nahoře. A mají Hanza. Jo, já se tam pokusím dostat. Tahle mapa je lehká na naučení teda. Ty vole, 6 healthů mě zbylo. Ale zabil se dostal tu Mercy! Zabil se toho na balkon. Tohle nedávám. Tam nahoře jsou 4 a obě Tracer k tomu. Docela bída. Jako kdybys tam dokázal dostat, nebo někdo z našich, kdyby tam dostal nějaký granát, jo? Ty jako medic nevím, no, ale ten zbytek by mohl. Jsem utrávený. Ještě minutu a půl. Ale tyjo, to jako nevím, čověče. Dělám co je v mých silách, ale začíná to být fakticky jako nářez. No tak, kde seš ty svině? No bože, tam byl jeden skoro mrtvý a Mercy si ho vyléčila. Nejsem se k němu stihnul dostat. Jen tak, milimetr mu zbýval. To healování je silné jak svině. Je no, jako... A ještě prostě bez cooldownu, víš, jak bez money, bez ničeho. To prostě furt jede, furt to tlačí ty healty. Jako ti supporti hodně pomáhají, no, bez nich nevím, jak by to šlo teda. Jsou šílený docela. Mercy je na placu, jestli můžeš nějak sundat. To by měla být priorita, si myslím.
nevím. Mercy down! Hezky. Takže teďka máme chvilku, kdy se nemůžou healovat. Ale fakt jenom chvilku. Já jsem dead. Já myslím, že jsme se s tou Mercy zabili navzájem totiž. Protože jak ty kulky nedolítaj okamžitě. Tracer je docela zajímavý teda, musím říct. To je fakt jenom samý vžum. Marty, já tuhle hru oficiálně miluju, ale absolutně. Já taky to tady. Tohle je tak kurevsky dobrý! Máme to. Nice! Overtime, kurva, nemáme ještě. O bože, ne! Nice, jedna Tracer down. Druhá Tracer down, Marty! Mají tam Widowmaker. Bože! Co nejde někdo tu postranou Widowmaker? Je to naše. Nice! Ale už jsem na chvilku začal mít teda obavy, čeveče. A zase máme dvě ty. A zase má play of the game. Hezký. Oh, aha, Marty, ty tam nejseš. Tam. On dal... Kevr? To kdo? Jo, aha, to je z enemy týmu, healer. Mhm. A dám ti hlas. Level up. Dvě bronzový, dvě zlatý. A mám lootbox. Jdem ještě, ne? Jo.